Kavárna pod mě je dneska na Kavčích horách. Je to poslední příležitost v tomto roce, kdy lidi mohou navštívit právě naší neobvyklou kavárnu, kde obsluhují nevidomí číšníci a dát si tu nejčernější kávu. Dnes budeme na Kavčích horách stát až do večera a probíhá tady i takové rande naslepo, kdy jsme do kavárny pod mě pozvali známé tváře České televize a Českého rozhlasu, takže přijde třeba Jolana Volnánová, Marcela Augustová, Martina Kociánová a přijdou i některé osobnosti Stardance. Právě teď je v kavárně pod mě hokejista Martin Procházka. Tak samozřejmě z začátku to bylo takový trošičku nezvyklý pro mě, ale jinak pocit je úplně úžasný. My jsme tam měli celkem hezkou skupinku všech lidí, většinou tam byly dámy, tak jsme se bavili o všech těch poznatkách a o tom a skvělýho čižníka Honzu, který nám tam skvěle obsluhoval a krásně nám tam pomáhal ještě. Tak prosím pěkně, čím posledním? Já si dám kávu. No, může být. S mlékem? Mlíčko potom dodám. Když se ho trefím, budete... tak... No, trefíte. Tak si to zkusím dát s mlékem. Perfekt. Kavárna pod mě... Vlastně tenhle ten autobus, ten jsme pokřtili 10. července na Ovocném trhu a od té doby objela 9 míst v regionech a máme z toho opravdu velkou radost, protože předtím byla kavárna pod mě jenom pražskou záležitostí, takže lidi v regionech taky si přáli vyzkoušet si, jaký je vlastně ten svět my a zažít aspoň na okamžik tu výměnu těch rolí, kde vlastně nevidomí se stávají vašimi průvodci. Tak za chvíli budeme vcházet do kavárny, za mými zády je závěs a poté jsou dveře. Vy když budete procházet, tak dveře budete mít po vaší pravé ruce. Tady ty brýle, které jsou na stole, tak ty simulují různé zrakové vady, takže vlastně podle těch popisků, které jsou na těch visačkách, si můžete přečíst vždycky, co je to za zrakovou vadu. A když si ty brýle dáte na oči, tak aspoň přibližně můžete si vyzkoušet, jak třeba vidí nebo nevidí lidi, i když třeba něco málo vidí. Musím říct, že jsem si vlastně uvědomila, že když jsem si doma představovala, jak jsem nevidomá, tak jsem vždycky za chvíli ty oči otevřela a teď nemůžu, takže cítím trochu frustraci, no, není mi to příjemný. Původně jsem se měla přijít se svým dítětem v nosítku a kdyby začalo brečet, tak já bych vlastně byla v absolutní panice, protože bych nevěděla, co mám dělat. Ačkoliv my, co vidíme, tak spoustu věcí nevidíme. A já si potomhle asi umím snadněji představit, jak obtížné to je a že těm lidem vlastně může pomoci každý z nás úplnou banalitou, třeba typu, že zaparkuje auto opravdu tam, kde má a nebude ho parkovat tam, kde nemá, protože někomu může stížit tu cestu. Vašek říkal zrovna, že se bojí. Mi to přijde jak do strašidelného hradu, kdyby jsme měli jít, jakože mám trošičku z toho takový strach. Já jsem vždycky měl strach jako z nevědomosti, mi to přišlo jakože něco strašného, no, ale těším se teda aspoň co zažiju a budu vědět, o co se jedná, no. Já se těším moc, protože si myslím, že vylezeme o tam teď pokornější. Aspoň určitě. Pro dnešní den, možná třeba pro měsíc nebo pro nějakou dobu, než se na to zapomeneme a pak je zase dobrý si to osvěžit. Já si myslím, že to je zajímavá věc a aspoň na takhle na chvilku, já tam teda nebyl dlouho, ale aspoň na tu chvilinku se tam takhle podívat, no ne podívat, ale projít si ty prostory v tomhletom trošku odlišném světě a bylo to fajn. Dnes v 21 hodin se koná koncert pro Světlušku v pražské křižovatce, živě také na Jedničce a na Radiožurnálu a vlastně společně se vzácnými hosty a naší patronkou Anetou Langerovou vystoupí i talentovaní nevidomí zpěváci. Celý večer bude moderovat Pavel Liška s Adélou Banášovou. Všechny tyhle ty písně a doprovodí také 80členný sbor složený z vidících a nevidomých dětí. Takže tři kávičky a čaj, je to tak? Děkujeme. Není vůbec zač, běžím pro to.